má tady Standa. To nějak přeformu. Nemusíš, takhle to je dobře. Jo? Jo. Je to blbě, on má hráče. Mám jedenáctku. Žádný má hráče. Mám sám. Bakaláťa, startuje. Já to nevím, že to je.
Takže jako stejně furt, dobře, kde to bylo? Lidu Honzo, když si záležet, lidu postav. Počkej si. Já, ještě. Dobře. Bravo. Hej, hráče! Sedmička! Jo, dozadu, kluci, hej! Eriku, odvěřený balón! Eriku, odvěřený balón! Eriku, dozadu! Eriku, až k nám! Eriku, jsem bol to vněši! Dáme gól, kvatu! Sam je, Paďo, Paďo.
Kamo záda! Nechte je! Tam, dělej, pojď! Pojď! Pojď!
takhle. Dane. Ne, nemáme, musíš jako. Potom získání je potřeba. Hoco! Ty máme potřeba vystupovat, pěj, jo? Pojď! Ok, otáv, otáv, otáv. Ne, pojď, když se posunem na ně. Pojď, rozebíjej noce! Pojď, pojď!
Pojď,
Zase nákup, myslím, jo. Hej! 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 H
Tak budete pomezní a hotové. Teď to bylo hlášení. Za plot. V první řadě dáte 30 korun. Pak potom se za plot. Co ty chce? Yeah.
Sakce! Hey!
Zara!
Málo má, málo má. A kdyby to tady vyhrál, ne? Bo se zastavil. Můžeš, Gambi, můžeš! Pojď, Jako, pojď, nemá, nemá! Thank you.
Vyšetřujeme!
Zajistíme
Každej rád, že bol si tady kapitán. Pojď, Pražo. Pojďme.
Pojďme, Maro! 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 Pojďme, Ma
Yeah.
Ale teďka, vole.
jsem byl. Protože za ten, co tam bylo, tak byla červená. No ne, já jsem to chtěl slovo, jako to jsem říct, že nemyslel byl jako nějaký záměr, že ty nohy zveč. Jako?
Nejde to, kluci, nejde to, nevadí. Nevadí, nejde to. Tady. Nevadí, Mary. Pojď sobě, pojď! Pojď pod balon. Pojď si doleva, pojď doleva! Je to hezký, jsem zkaz. Jaro! Hara! Hara! Prcat, ty vole.
Dali sami do píči, vole. Nevím, kdy byla všetko a mám všetko. Odehráli jsme to srdce. Když jste to krásný dole, že vole. Ještě jste jich spustu dát, vole. Příči se znovu si jim dopadá, vole. Vole, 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 vole. Tak to na mě nezlobte, volej, tam byli 4. Jeden hráč. Jo, no. No, pozor. Třetí. Jak to může takhle padnout? Tam, vole, bodlem se tam otočil okolem standy a bodlem tam prostě narval. Takže takhle trefil podlíko zrovna, vole. No, bo byla ten nisko, a to byla hodně. Krásný zápas.